Pokud hledáte vzdušný moderní dům, máme pro vás nabídce tenhle 6-pokojový bungalov, který byl postavený v roce 2018. Cihlovou novostavbu o užitné ploše 175 metrů čtverečních navrhl architekt skutečně velkoryse. Dominantou domu je vzdušný obývací pokoj s krbem, kuchyňským koutem a jídelnou. Dům dál nabízí 4 ložnice, 2 koupelny, technickou místnost a dokonce 3 šatny. Pak mě baví master bedroom, který má vlastní koupelnu a výstup do privátní části zahrady s jezírkem. Velkoplošná okna s izolačními trojskly zajišťují nadstandardní přísun světla do všech místností. O vytápění se stará teplovodní podlahové topení. Celá stavba je navržená tak, aby splňovala nároky pro rodinné bydlení v 21. století. Dům se díky tomuhle přístupu pyšní energetickou náročností A je tedy mimořádně úsporný. Z příjezdové cesty na mě působí velmi nenápadným dojmem. Nicméně zdání klame. Moderní pojetí fasády, 100-metrová terasa, architektem navržená zahrada, bazén, to všechno dodává bydlení pocit výjimečnosti. A obec Svémyslice, ta leží 2 kilometry severovýchodně od okraje Prahy. Na Černý most se autem dostanete do 10 minut.